Čau párci, já vás vítám u takového nového formátu, bych nazval, jak říkají jako youtubeři. No, ale dost lidí se mě jako dotazovalo na Instagramu, když jsem teď v poslední době postoval hodně věcí s Hot Wheelsákama. Včera jsem kupoval Gulf edici prostě celou, tak hodně lidí jako prý, ale ty to nějak sbíráš, nebo tohle jako kde jsi to sehnal a tak, takže jsem jako, já už jsem o tom přemýšlel díl, že bych nějaký takovýhle video udělal, protože to jako pro mě to k tomu patří, jako k sbírání tadyhle z těch aut, jako reálných a věcí k tomu, tak si myslím, že to patří i na tu poličku samozřejmě, takže těch modelů jako mám hodně a hlavně teda u mě to začalo téčkem, tak i jako ty modely začaly téčkem, takže já jsem sbíral všechny téčka možný, co jsem kde našel a tohle. A pak jako pomalu se to přetransformovalo jako na všechny Volkswageny, protože tenkrát jsem našel, mám dojem před Vánocema, jako už asi 2-3 roky zpátky, jsem našel tuším v Makru nebo někde téčko jako matchboxe. Říkám, to, tak to musím mít tu doku jako a to. A od té doby vždycky, když jsem šel do těch hypermarketů, tak jsem jako hledal a prohledával ty bedny, jako úplně co tam jsou s těma autíčkama a tohle, takže se to pomalu rozšířilo jako na všechny Volkswageny. A potom jako tam byly nějaké, já už nevím, co to bylo za auto, a říkám, tyjo, to je hezký, to se mi líbí, a nebyl to Volkswagen, říkám, jak si to vemu. Potom, jak jsem se tím prohrabával znova a znova, tak říkám, ježiš, tohle je taky dobrý, to bych chtěl, no a potom se to rozšířilo teda na Porsche. Potom na Nissan ještě, no a teďko sbírám jako tak nějak všechno to, co se mi líbí, jedna jaká značka. A pak tam jsou vlastně různý, jako ty treasure hunty a takhle, takže v tom se jako učím, ale teďko vyšla třeba Gulf edice jako celá, to jsem teda pořídil včera. A na to konto se mě všichni ptali, já říkám, no tak o tom natočím to video, takže normálně to scháním různě, jako když jdu takhle, já nevím, koupit něco k jídlu nebo takhle, tak jdu vždycky do hračkárny nebo do toho jako koutku s hračkama, takže tam koukám, a nebo pak hračkárny vždycky, když jdu někde okolo, tak tam skočím a buď člověk něco najde nebo nenajde, takže v tom je to jako co se týká Hot Wheelsáku. Baví mě to jako, myslím si, že to k tomu fakt patří. A takhle k tomu sbírání na tu poličku, aby to člověk neměl jenom v garáži. A další věc je třeba Lego, jako který mě hrozně baví, to už jsem taky jako postoval nějaký video. Vlastně první bylo taky Téčko, ta T1, od Lego je to hrozně super set, bavilo mě to, potom jsem dostal, nevím jestli k narozkám nebo k dalším Vánocům jsem dostal od Vendulky toho Brouka, takže toho jsme skládali, to už jsem nenatáčel. Takže to taky je jako hrozně super věc a myslím si, že každý blázen do Volkswagenu by tady to měl mít. Že je to opravdu vymakaný, je to super, jako hrozně mě to baví. No a mám teda na poličce jako různý matchboxy, téčka, nevím, nějaký sběratelský, co vždycky najdu, tak a líbí se mi, tak jako potom jdu. A nebo něco jsem i dostal, jako něco jsem našel různě jako že to bylo na aukru a takhle, takže mi to přišlo takový zajímavý teda jako téma, už, že už toho mám víc a bylo to jako takový v ruku v ruce tady s tou tématikou jako těch aut. Takže určitě nebudu jedinej a budu rád, když mi dáte vědět, že, jestli by vás to bavilo. Já jsem včera i natáčel už jenom, když jsem šel něco hledat, takže mi to přišlo takový zajímavý, tak budu rád za ten feedback, jestli vás to bude tady to bavit. A mě to baví neskutečně vždycky jít prohrabávat se těma boxama, že jo, jsou různý ty casey a tohle, něco vychází tady dřív, něco později, když třeba v Americe to mají později, takže člověk ví, že po čem jít, nebo tohle, co bude, různě jsou stránky, že jo, a tohle, takže je to takový jako hledání pokladů, bych to nazval, to mě na tom baví, to samé je vlastně hledání dílů tady na ty auta, že jo. To je taky takový hledání pokladů, protože mě to baví, jako protože člověk nikdy neví, na co narazí. A je to takový zajímavý. A asi vám teda ukážu tak nějak za tu dobu, co se tomu věnuju, ale to jsou asi tři roky, co se tomu tak nějak jako věnuju, co jsem postupem času nazbíral, i když ty Hot Wheelsáci jsou opravdu tak ten poslední rok necelej. Takže jedem. Hledání tady Hot Wheelsáků. Je to toho tady plno. Oh, je tu. Hele. No tak to je parádní. McLaren. Tyjo, no tak to se beru.
A jediný golf není. Je. Jediný golf není. Není. Sakra. Není. Který se ti líbí nejvíc? Ježiši, já jsem nešikovný. Jsou celé Minecraft. No. Jakože, rostomily. Ale tamten. Teď ten. Asi se mi líbí tenhle, nejvíc, hele. Tenhle je nejlepší, no, asi stojí. Ty. Hm, tak jo, tak jdeme. GoPro. A další golfák, ale toho už mám. Tady ty, tyhle se mění barvu. Tohle asi nepotřebuji. No, je to 2 kila, no. No, to nedrží. No. A ještě by tady mělo mít tu barnu. Hele, vysměješ ho, tohle malýho. Vysměješ ho. Proč ne? Aha. Zajímalo to, jestli tohle má pro někoho vůbec nějakou cenu, jo? Jestli si to vůbec někdo užije, ty vole. Asi jo, policaj. To už mám. I pro Minkin, tak možná to ocenil. No Minkin, ten by to ocenil. Už je, a on je roztržený. Tak to taky beru. Slyšetně. To je Ečko, Ačko. To se ale nelíbí moc. Tohle je ošklivý. A tohle je ale hodně zvláštní. Porsche Spyder, taky dobrý. O jo. Jako hodně jich tady je prostě zničenej, takhle no. Korveta. No hele, tak to asi bude vše. No ježiš, tak jo, tak si to tam hoď. Tady to už mám asi 3x, ten je teda pěkně dobitej. Ale pozor. Hele, tady novej GoPráž. Takže tady na mojí poličce mám vlastně z Lega Beetla. Musel otevřít takhle hezky, jo, teď surfovací prkno, ledničku, jo. Pak tady mám naházení takovýhle bordel, to jsou BMWčka, nějaký Mercedes. To nejsou vyloženě jako nějaký značky, ale jenom jsem to tam prostě, já už nevím, na nějakým blešáku jsem to tam našel, takže jsem to tam nenechával. Tady mám GTI, tohle je Matchbox. To jsem taky na nějakém blešáku našel, jo. 1985, ježiši. Pak tady je další, to stejný. A tohle to jsem tuším na aukru někde to. Tohle je z blešáku. Je, to tady celý rosto. Tady to je Hot Wheelsák, to mám asi 3x. Tady je ten prostě van celý. Jo, z toho má to otevírací dvířka, takhle ty všechny různý. S tím se dá pohybovat, dá se to sundat. No, takže to je Lego, to je prostě must have, ještě na to prodávají takový kit, že se to rozsvítí, takže to mi přišlo docela
takový jako cool. Rozhodně doporučuji z Lega tyhle ty dvě věci, prostě kdo je blázen do Volkswagen, musí to mít. A pak tady mám tohle to z Cars, to už mám taky hrozně dlouho. Pak tady je ještě jeden nějaký buzár, na to jsem úplně zapomněl, to ani nevím. Pěkně zaprášený. No a pak tady mám, tohle se jsem dostal od Michala, mám dojem. Pak tady je Matchbox. Jo, Matchbox. Pak tady je T3, tohle je tuším Siku, no, Siku. To je hodně taky starý, asi jako si myslím. Pak tady mám jedničku, Sambu, pak tady mám T4, tady je taková dobytá, další T4. Tohle jsou taky Siku, mám dojem, jo. Opravdu, no pak tady jsou tadyhle ty. Tohle z toho mám z Hanoveru nebo z Wolfsburgu, teď si nejsem jistý. Stalo asi 10 Eček, tě, to bylo šílený. Tohle nevím, co tady děláte, samolepka teda. Tady mám Golfíka, kterýho jsem si skládal. Po modlu, i když teď už to moc nesouhlasí s těma hranatýma světlama, to bych chtěl nějak vymyslet, ale sice nevím jak, jako. Takže tohle to jsem taky skládal. Postupně podle mojeho vlastně auta, to mám v takovýhle krabici, aby se na to neprášilo. Po tom šílenství, co jsem měl teda doma, jako s těma, tak se objevil vlastně první, byla ta T2 od Hot Wheels. A to jsem říkal, že teda musím jako mít. No a postupně jsem rozšiřoval téčka, pak jsem našel jako, to bylo o Vánocích tohle z to téčko, mám dojem někde, mám dojem, že to bylo v Makru. No a postupně jsem rozšiřoval, no tohle to je, tuším z Ameriky, jsem si přivez. To samý, tadyhle z ty kantroše, ještě jeden mi teda chybí. No pak jsem postupně našel vlastně golfy. No a pak jsem jel dál a sbíral jsem vlastně všechny téčka. No a postupně se to teda rozšířilo na vlastně celý Volkswagen. Jenomže do toho mezi tím přišlo ještě takovýhle ty starý ty matchboxy a tohle to díky Martinovi teda, že mě nechal za super cenu. Tohle ten zelený, ten původní, no, mám i krabičku, ten je vlastně úplně v nádherném stavu, má obě dvě ty prkna nahoře, to je tuším ty 70 rok nebo něco takového. Takže to je jako hodně starý. No mezi tím jsem ještě sbíral tadyhle, se k tomu došel teda táta tadyhle s těm, to jsou jeho nějaký věci. Já tady mám ty téčka, že jo, takže tomu jsem propadl. No, potom jsme byli na burze v Drážďanech s klukama, tak tam jsem našel tohle, to už jen za 5 € nebo úplně za nějaký nesmysl. Pak tohle co jsem dával tátovi, jelikož má to kábro, tak jsem mu dával k Vánocům. No a postupně se to teda rozšířilo potom takhle tady, dál do toho šílenství, takže jsem vlastně Poršáky nejdřív jsem sbíral, no a pak tom jsem začal je to, co se mi líbí. Takže jsem pozbíral jako postupně tady Nissany, že jo, a to, no a pak mi došlo místo, tohle jsem taky sehnal vlastně v Americe, to jsem úplně na to čuměl, že bylo vůbec, a pak byl Treasure Hunt ještě, že má takovou vínovou barvu. Takže tomu jsem jako taky prodal. Tady potom Poršáky, to byl vlastně ten Magnus Walker, že jo, tak to jsem taky scháněl, oni jsou dvě varianty. A tohle to mám dojem, že bylo, tuším v Česku jsem to našel. Jeden z Ameriky, jeden byl z Česka, teď si nejsem úplně jistý. Některý mám z Německa, postupně jako najezdil jsem kvůli tomu opravdu hodně kilometrů. No ale jako stojí to za to, si myslím. No a tady teda dávám dál jako to, co mi tak nějak přebejvalo postupně. Takže jsem si udělal tady další, tady mám Matchbox, tady to už mám teda dvakrát, tady taky můžete vidět, že to je dvakrát. No ale to, co mi úplně nesedělo do té sbírky tamhle, takže tady mám nějaký BMWčka. Tohle to bylo must have, to jsem našel, tyjo, tuším za 60 korun někde v nějaký hračkárně. No a tady to jsou poslední takový přírůstky, co jsem jako teďko jako nazbíral, takže hodně rád jsem za toho DeLorean z Back to the Future. To jako je velká paráda. No, takže takhle já to rozšiřuju. To je úplně jako takovýhle blbosti. Tohle je přímo jako nějaký reklamní produkt vlastně, co bylo k téčkům. Normálně to má i prospekt vevnitř, je to prostě originál zabalení, že jsem to ani nerozbaloval. Takže to mám takhle prostě do šílenství jako no. A tohle je téčko měnící barvu, ale to nevím, na jakou se to změní.
No takže tohle to byla teda moje sbírka jako těch angličáků, já nevím, legál, různých věcí, takhle spjatou s Volkswagenem, vůbec všema jako značkama, který se mi prostě líbí. A vždycky mě to trkne nějak do očí a myslím si, že je to opravdu jako zábavný. A dejte mi teda vědět, jestli vás to baví nebo ne, protože to hledání kolikrát, já jsem kvůli tomu najezdil neskutečně moc kilometrů vždycky, jak v té Americe už, tak i tady, jakože jsem se šel kouknout jako různě do těch hypermarketů, jestli tam něco nemají, různý hračkárny. A přijde mi to fakt jako zajímavý, aspoň teda mě. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, na Facebooku, samozřejmě tady na YouTube a nově i teda danhrnuš.cz, kde máte merch, můžete se tam kouknout. A já se na vás těším příští týden nebo možná neděli, já nevím, kde to vůbec vydám. Možná si tady tím videem naženu nějaký čas na projekt Waterze, ale uvidíme ještě. Takže rozhodně se na vás těším, mějte se hezky, ahoj.